Všechno je jednou poprvé. Slyšíte všichni? Dobře. Takže to... Dobrý večer. Já bych vás tady moc rád přivítal. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji. Jsme se tady dnes přesně po týdnu, kdy pan Mládek nás tady posučil hlavně Brzkov a tady okolní obce, že my tady děláme nějaké kroky proti státu, nezákonné kroky. Tom, já si myslím, že bychom se to jako my místní občani ani tady okolní obce neměli nechat líbit. Proto jsem schvoloval tady tu reakci na pana ministra a na celé oddělení ministerstva průmyslu a obchodu. Myslím si, že toto shromáždění by mělo dát najevo to, co si myslíme o celé situaci a o celém průběhu, tak jak se s námi jedná a tak jak se s námi dál zachází. Teď bych poprosil, připomeneme si, že jsme vůbec Češi, pustíme si státní hymnu, můžeme si i zaspívat a poté přečtu pár našich artikulů, které jsme teda vytvořili a podle kterých bychom chtěli, aby se s námi jednalo. Čtyři brzkovské artikule. Bod první. Chceme chránit naši vlast a zachovat nerostné bohatství pro naše další dvě generace. Bod číslo dvě. Chceme dodržování platných zákonů všemi bez výjimky. Bod číslo tři. Chceme, aby i práva v malých obcích na Vysočině byla respektována dle 17. listopadu 1989 zejména právo na svobodu projevu, právo na samosprávu, právo na informace a hlavně právo vlastnit majetek. Bod číslo 4. Chceme, aby naši političtí reprezentanti uvědomili, že veškerá jejich moc pramení z vůle všeho lidu a musí svou moc využívat v zájmu všeho lidu, nikoli pouze v zájmu vybraných zájmových skupin. Teď bych poprosil o dvě minuty ticha jako protest za to, jak se o nás mluví, jedná se s námi a v rámci těchto artikulů. Děkuji a předávám slovo panu kamarádu. Dobrý den vám všem v Brzkově. Já jsem přijal pozvání pana starosty, mě když došla ta zpráva, že se rozhodl nějakým způsobem razantněji reagovat na ta slova pana ministra a požádal mě, abych přijel říct něco i za Přibyslav, tak jsem pořád přemýšlel,
zdali dnes budu zdravit občany Brzkova nebo Horního Brzkova, jak vás překřtil pan ministr. Je vidět, že Horníky má opravdu srdci, takže už vás označil za Horní Brzkov. Nicméně já doufám, že pořád zůstane Brzkov Brzkovem. Ono to svědčí, možná i to přeřeknutí, o jedné věci. O velmi špatné informovanosti pana ministra. Já se nedomnívám, že by pan ministr byl nějaký zlý člověk, podlý člověk, ale domnívám se, že má prostě velmi špatné informace. To, co zaznělo v tom posledním prohlášení a to, co se objevilo následně v prohlášení ministerstva průmyslu a obchodu, skutečně zahrnuje mnoho nepravd. A já se domnívám, že ty nepravdy někdo musí panu ministrovi říkat. Takže nepravda první, Brzkov je Brzkov, ale Horní Brzkov. Nepravda druhá, rozšíření chráněného ložiska není čára na mapě. Věc třetí, není pravda, že se jedná o jenom rozšíření chráněného ložiska. Vy všichni, kteří tady bydlíte, víte, že zde probíhají měření, která nemají sloužit k rozšíření chráněného ložiska, ale které mají sloužit k zahájení těžby, to znamená procesu EIA. A nepravda čtvrtá, není pravda, že státní podnik a pan ministr nevěděli o tom, že je zde další zájemce o těžbu, protože oni o tom byli informováni. Takže já přeji panu ministrovi lepší poradce, přeji mu, aby se tyto věci dnes dozvěděl, nebo aby se je dozvěděl. My jsme mu přímo jemu zaslali dopis a doufám, že následně bude reagovat jinak. Děkuji. A teď přesně bychom měli zacinkat panu ministrovi, aby si uvědomil, že jsme Češi a že máme právo, možnost se vyjadřovat a právo na informace. Děkuji za vaše vyjádření, doufám, že to ministerstvo patřičně ocení a bude k tomu přestávat patřičné kroky. Předávám slovo tady našim právním zástupcům. Děkuji, já jsem tady asi největší lhář a úplně asi mám nevokový, tak děkuji, že mě tady necháte podle mluvčí pana ministra. Já jsem přemýšlel, jak já vám to tady jednoduše vysvětlím. Tak se pokusím v podstatě ten dětem to nějak vysvětlit. Máme nějaký lidi, nějakých pár lidí jako v Praze, v hlavním místě, a ty nám jako vládnu. A v té vládě něco přijali, že máme tu z té vlády dva pány a jeden to říká tak, jak my bychom si to představovali, že teda se nás na něco zeptají, že nás ke všemu přiberou, což je teda pan ministr Brabec životního prostředí. To ne, žádný stín pochybnosti o nějakém dalším zájemci, ani bychom nepítli, ještě teda by to tak, jako bychom byli rádi. No a potom tam máme druhého pana ministra, pana ministra Mládka, a ten, jak tady poukázal správně brzkovský pan starosta, ten s těma informacema to má takový horší. Já se omlouvám, už to mám taky v pátek plný zuby, takže tady pana Martina při Vyslavi. A ten těch informací moc nemá a vyjadřuje se na nás, jak vyjadřuje. A ještě teda dělá takový kroky, které nejsou správné. Tak my teda chceme, aby si ty pánové v Praze sedli a nějak si to tam vyřešili a nám řekli, jestli tady se budou respektovat ty zákony, které musí tatínek s maminkou dodržovat. Po vás chcou, abyste je poslouchali taky, ty rodiče. No a jestli to takhle jako funguje v Praze, anebo nefunguje. Takže nějakým takovýmhle způsobem a uvidíme, jak se to vyvine. Já samozřejmě děkuju. Aleš, teď samozřejmě tady máme zástupce médií. Děkujeme, že teda přijeli do Brzkova v pátek v 6 večer. To samozřejmě asi mají lepší program, než je do Brzkova, ale nějakým způsobem na tu situaci bylo potřeba reagovat.
protože i kdyby, tak snad takhle ministr vlády, což teda je čelní představitel státu, by se chovat neměl. My jsme vyjádřili nějaké obavy a místo toho, aby řekl ano, nebojte se, já mám tady nějakou právní analýzu, že nikomu nic nehrozí, vláda to takhle projednala, tak místo, aby se teda zachoval, anebo druhá varianta, ano, oni mě to skutečně neřekli, což já bych okamžitě pochopil, protože to byla věc 5 let stará a musím říct, že i mě dal hodně práce to zjistit. A kus štěstí, to teda, to, takže se to nějak zjistilo a kdyby teda řekl ano, děkuju a nějak to jdeme řešit, místo toho první na nás vypálí to, co na nás vypálil. Já si myslím, že to vhodné není. Vy jste na to nějakým způsobem zareagovali, myslím si, že nějaká reakce ještě přijde. Já bych vám chtěl popřát pokojné svátky a Velikonoce, teď tam bude o pro děti o ten den ještě navíc toho, i pro rodiče hlavně toho státního svátku, takže já bych to prožil pokojné Velikonoce a doufám, že to na 12. mám tady vyrazí teda starší, který to si pro děti nebude, které zmíníme za ty další kroky podniknou, tak doufám, že se teda sejdeme aspoň v takhle hojném počtu tady v kulturáku. Doufám, že pan to zajistí, aby byl více pokaždé, aby tam teda roste a myslím, že se děti i naše děli do všechno. Děkuji. Protože pro nás taky důvěra je strašně důležitá. A kolik toho tam je lidí? Tak 70. Nemáme jistotu, no, tak to spočítám. Že s námi nám budeme dále komunikovat, ale já cítím, že od vás, našich obyvatel, je tady soukromí, je ta podpora. A tu my hlavně potřebujeme cítit vlastně za těmi žádou, že děláme ty věci správně a že vás správně hlavně vystupujeme. Protože pro nás je to důležité, aby jsme tady zabránili tomu, co se děje to uranové lobby, které na vládě rozjeli a pan ministr Mládek, aby jsme toto vyeliminovali a hlavně, aby se s námi začalo korektně jednat a ty informace, aby se dostaly hlavně i mezi vás, mezi obyvatele. Já vám tímto moc děkuji a budu se těšit 12. 70. dubna ve 4 hodiny. Ve 4 hodiny tady v kulturním domě. A ještě jednou bychom se mohli zacinkat, aby to tam pořádně zacinkali. Děkuji moc. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem, kteří se na této akci podíleli. Hlavně Lucie Stránské, která tady nemůže dneska být, ale dalo by se říct, že ona se o to hodně postarala, hlavně propagaci a tím patří i můj dík. Tam děkuji a přeju vám krásnou noc a vidíme se příště tady. Děkuji.